nebo výdrž. Blbý, viď? Mě to taky nevadilo, 6 minut. Tam se hrozně rozbíhá. Jsem dostal úplně stuhle. To ještě nějaké tady ty další na ty to černé, ale to nám hoří to. Se pak zbavte na tom, jestli tím tady přestříkáš. Jestli to pak můžeš udělat ještě jednou, my ti to napíšu. Nebo já nevěc až. Pravo, tak ty to příště. Proč nedovolí? Mě stěhnuli branku. Už víš, proč ona to zapomněla. To už máte hotový speciály? Já mi tam chodí ty lidi. Taky mi tam chodí. Já jsem to ale držel, naštěstí jsem to měl u oka, tak jsem to otvíral do oka. Tak ono se to naklepe zase. To má takový hezký, ne? Dálku neměla. Dálku neměla. Když jsem skočil? No, na podruhý. Teď skočil z žebříku. A tamhle měl bych byl na podstaně. Musíme pak nazávat Hermela, Hermel hrozně čeká na výsledky. Ještě to dělá Adam. Já to dělám. Jsem dělat ostatní. To já jsem měl to hezky. Druhý povel. Já chci aspoň splnit limit zkoušky, když nechci. By nám ji neseberal. Tak mám, já mám starou, mě už ji neseberu. Ta moje už neplatí. A mě vytrhnuli z pracovní knížky. Ale on šel s ním, s tou rovrou. Šel s ním? Ale to už zase nešla. Zase mi tady dělá stín. Jo, stín dělám, jo. A jak velký, ale. Zvážkovej. A kde mi štve, že to nejde se přiblížit, když se točíš. To já můžu. Já můžu zoomovat při natáčení. To já právě ne. To musím nastavit 3D. To je příjemné. Ale jako tak, není to tak nejlepší. Myslím, že na to takovou metu. No jo, no, ale se takhle hejbá sem a tam, tak je to docela problém. Vidíš, jak mám výhodu, že jsem netušil. Vysílačku jsem udělal. 5 minut moc trvá, ne? Mám nic, Matu. Ne, nekoušej to. To mi paní chce, ona je všechno. Volala si k noze? Do té překážky? Sám volala. Skládám, že Bafina už asi voní. Robin tady přijde tvrdkal. Jo, ale jako nebarví. Nebarví. Angar to ještě nevím. Co to je? Tohle jste mají unový tempo. Už jsem měla hrát 17. září. Jo, Říma. Dobrá, vypadá.